Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a dneska budeme krást opět nějaký to luxusní vozidlo. Já vám všem rozumím, už to jsou celý dva týdny, kdy nevyšlo žádný video, ve kterém jsem něco kradl, je tato série pro vás takový abstiak, tím pádem dneska tu pro vás mám další díl, no a tím pádem pojďme to posunout na ještě vyšší úroveň než obvykle a pojďme dneska okrást nejvyšší armádní složku, čili generála, o jeho libový Nissan GTR. No a kde jinde by takový GTR-ko měl mít schovaný než na vojenský základně, tím pádem se dneska do té základny podíváme. No a z minulých zkušeností samozřejmě vím, že dostat se do vojenské základny není až takový problém, spíše horší v té vojenské základně nějakou chvilku vydržet a nedostat tankovou střelou do ksichtu, tím pádem jak my to dneska uděláme. Právě teď teda zavolám tady místní policii, kde pak jí máme, někde tady dole, vím, že nějak najednou mám tady, jasný, a zavoláme policii. No a proč vůbec policii potřebujeme, to je jednoduchý, dneska zkouším totiž mod, ve kterým vás jakožto policistů do té vojenské základny pustí úplně v pohodě, tím pádem máme tady teda policajty, takže hoši, já vás požádám o to vozidlo, díky moc, super, 3 hvězdy to je pohoda, s tím dneska budeme počítat, věřte mi, že během dnešního videjka dostaneme těch hvězd mnohem víc, no a teď nás teda čeká jediný úkol, a to je ten se těch policistů zbavit, v tom jsme už krásně kovaný, to je náš jakoby obor, tím pádem tady to bude brngačka, dejte mi 2-3 minutky, pokusím se tady ztratit ten vrtulník i ty hlídky, no a pak se do toho můžeme v pohodě vrhnout. Tak jo, dle očekávání teda jsme už trošku ztratili, naproti nám je ještě jedna hlídka, tím pádem zajdeme sem někam do přírody, tady klasicky, pokud po nás nebude vrtulník, což teda zatím nejde, tak by to mělo být v pohodě, sem oni totiž nejezděj, no a doufejme, že to teda tentokrát vyjde úplně v pohodě, já bych řekl, že tentokrát je to normálně můj osobní YouTube rekord, protože mě hned přestali hledat během nějakých, dejme tomu, 20-30 vteřin, no a počkej, ale možná jsem to zakřiknul, protože po mně jde vrtulník, to není dobrý, pojďme to tady zkusit jumpnout, aha, tak já jsem možná trošičku předběhl situaci a yes, přestali, nazdar hoši, těšilo mě, nicméně to důležité jsme právě teď zvládnuli, sehnali jsme teda policejní vozidlo, to, že je trošku rozbitý a jede maximálně 100 km za hodinu, není až tak úplně důležitý, právě teď se teda potřebujeme dostat do té vojenské základny, no a doufujeme, že nás tam pustí a vůbec nás nepoznají. Tak hele, na mapě mám teda už nějaký stíhačky, tam jedna vzlítá, doufám, že nejde po mně, vypadá to, že asi nejde, nicméně hele, pojďme teda vyzkoušet, jestli nás sem pustěj, bez hvězd hledanosti, schválně hele, a tady mi otevřeli, je to dobrý, tady teda jeden borec, on kouká dopředu, schválně si mě všimne, hele, on si totiž myslí, že jsem nějaká záchranná složka, že jsem polda, tím pádem je to všechno OK, každopádně teda naším úkolem právě teď bude tady sehnat nějaký to vozidlo toho generála, já přesně nevím, kde by on ho mohl mít za parkovaný. Každopádně koukám, že na mapě vidíme i tank. Jo, tak super, na to si budu muset dát trošku pozor. Já teď totiž přesně nevím, jak to funguje, jestli můžu vystoupit nebo ne, ale myslím si, že ne, protože nemám policejní uniformu, prostě jsem klasický gangster. Každopádně teda pojďme zkusit se podívat tady, jestli nebude to auto. Hele, tady nějaký parkoviště, nějaký vojáci tamhle vzadu jsou. A moment, tak přátelé, už to vidím. Už to teda tady vidím. Vojáky tady kolem toho žádný nevidím, tady nějaký generál a tamhle vzadu podle mě je to GTR-ko, pro který tady jedeme. Samozřejmě podle mapy, to jsem se možná mohl taky podívat dřív, že jo, na té mapě je to jasně vidět. Já jsem idiot, nevadí. Nicméně, co teď potřebuji udělat? Nějaký zbraně, když vystoupím, všimnou si mě. OK, lidi, 4 hvězdy hledanosti. Moment, pojďme tady všechno zabít, dobrý, ty jsou mrtví a pojďme se teda odsud dostat co nejrychleji pryč. Jo, takže teda měl jsem správnou teorii. Pokud samozřejmě vystoupíte, tak vás hned poznaj. No a mizíme teda odsud. Máme teda krásný vojenský Nissan GTR. No a teď teda naším úkolem bude klasicky zrhnout. Každopádně obrovská výhoda momentálně na naší straně, protože máme tady to GTR-ko, já se pokusím tady probourat a podívejte se na to, kolik ono jede. Ono totiž jede nějakých 200 km, možná i víc, víc jak 200 km za hodinu, což je teda úžasný. Wow, mrkneme na interiér, kolik jedeme na interiéru a tam jedeme nějakých teda 120 mílí, což teda odpovídá nějakým těm 200 km, jasný, tomu rozumím. Ale teda, co teď musíme udělat je to, že se musíme teda těm policistům co nejrychleji nějak schovat a viděl bych to možná tak, že já tady zajedu do přírody, klasika lidi, dneska už to všechno známe. Moment, moment, přibrzdi. Tak helikoptera nad náma, to je v pohodě. Jo, tady je teda nějaký park ranger, tak ho objedeme. Já teda úplně nevím, jestli GTR-ko, jako vím, že není terénní, jo, ale otázka je, jestli můžeme v tomhletom terénu tady jezdit 200 km za hodinu, to je docela šílený. Já teď ale potřebuji momentálně zjistit, kudy já se dostanu takového toho tunelu, jak tady je, že jo. Protože já jim potřebuji tady momentálně zdrhnout. Tam nějaký hlídky jdou ze zhora, počkej, jak já tady vezmu. Já to možná vezmu tudy,
Tady jsou, počkej lidi, tady jsou koleje, jasný, tady jsou koleje, že mě to nenapadlo hned, já se musím nutně dostat na nějaký tady ty koleje a pak to bude easy. OK, tak nám právě teď tady projel vlak, což je teda ideální příležitost pro to, abychom se do tohoto tunelu dostali, panečku, ale jedem tady vážně 170 km za hodinu, ale ono to nějak víc nejede, buď to auto už je až moc poškozený, což je teda možný, wow, je teda vošklivě poškozený, ale teda to pozitivní, co právě teď hraje v náš prospěch, je to, že jsme v tunelu, teda právě teď nejsme, ale za chvíli zase budeme. No a tady by nás teda neměli vůbec naleznout, protože když já tady takhle zastavím, to auto je teda obrovsky zničený. Já tady zkusím vystoupit, mrknem na to auto, mám nějakou baterku nebo něco takového. Myslím, že bych tady možná mohl mít baterku. Jo, tady je super. Jo, tak takhle nějak vypadá, je tady trošku prostřílený, jasný. OK, zadní nárazník to vůbec nemá. Tady myslím si, že ale ani policie na mě nemůže, že jo? Tady bych měl být krytej. Tím pádem za chvíli by to snad mělo přejít a nechat mě bejt. Mrkneme se i na interiér, ten vás asi taky zajímá. Líbí se mi hrozně, že ten interiér je takhle do bílý barvy, což je parádní. No a takhle nějak teda vypadá palubní deska. Ten, kdo mě asi sledujete už delší dobu, tak rozhodně víte, že GTR-ko je moje nejoblíbenější auto na světě. No a právě nás přátelé přestali hledat, což je pozitivní zpráva. No a pojďme teda prvně tady to vozidlo nějakým způsobem opravit. Tím pádem pojďme najít nějaký Los Santos Customs. Tady momentálně nějaké daleko 2 km, OK. No a pak bych viděl, protože máme generálovo auto, který je sakra rychlý, tak pak bych ho viděl tak, že bychom ho možná mohli nějakému teroristovi nabídnout k odkoupení. A pojďme lidi na tom vydělat kruci, ale OK, teď mi odjela půlka přední kapoty do high lidi, no zase, já jsem lidi řidič. Já teda doufám, že to nějakým způsobem dočukám až do toho Los Santos Customs a ještě ho vůbec stihnu dopravit dřív než sešrotovat. Tak to vypadá teda, že jsme to zvládnuli, kolo je teda úplně nějakým způsobem zlomený, skoro to vůbec nezatáčí, ale to vůbec nevadí, už jsme tady. Tady si myslím, že dokonce i vím, že tady by měla být oprava zadarmo, protože lidi, logicky já žádný prachy nemám, tím pádem je vlastně dobře, že jsem tady ten Los Santos Custom zvolil, protože tady máme všechno zadarmo lidi, ale počkat, jo, ono to maximálně, aha. Tak on je to třeba úplně vytuněný, můžeme ho teda tady trošku nakustomizovat, ale já si myslím, že mě se takhle i docela líbí. No, možná zezadu to takhle trošku upravím, dáme tam takhle jakoby Nismo verzi. Engine je teda maximum, fenders, ukáž to tady můžeme. Jo, pojďme to takhle dotunit, jasný. To bude lidi parádní vozidlo. Takže dámy a pánové, máme teda potuníno, trošičku jsem si to autíčko upravil, dal jsem tomu i křídlo, já si myslím, že takhle nevypadá vůbec k zahození, no klasika, nechal jsem tady ty polepy vojenský, protože je to sakra armádní vozidlo, no a co my právě teď teda musíme udělat, tak je to, že tady zavoláme a dáme tohleto auto vlastně k odkupu, tím pádem pojďme vylézt takhle, dáme teda takhle telefon, dáme tady vehicle control, teď si teda vybereme, jaký to vozidlo momentálně chceme kontrolovat, což je teda tady to GTR-ko. No a teď tady máme spoustu možností, to auto můžeme uložit, tím pádem ho takhle uložíme, pak ho můžeme samozřejmě podat k odkupu nějaký inzerát, což za chvilku uděláme, ale můžeme samozřejmě dát nějaký info o tom vozidle, nám to vlastně napíše, kolik má ještě benzínu, jak je na tom vlastně alarm, jestli je zamčený, jestli ho prodáváme a tak podobně, pak můžeme otevřít různé kapoty, dveře, zadní jakoby kufra, tak podobně, no a co ještě můžeme udělat, můžeme vypnout jakoby motor samozřejmě a tak podobně, můžeme ho zamknout, teď jsme ho zamkli jakoby přes telefon, to je prostě úžasný, ale co teda my teď chceme udělat je to, že ho chceme teda podat vlastně na inzerát, tím pádem pojďme trošičku přidat nějakou tu cenu, tam nahoře to vidíme, kolik tak dáme lidi, kolik si vy představujete schválně za tady to GTR-ko, jelikož je to generálovo GTR-ko, je to rok 2017, tak bych to viděl třeba na nějakých ale 100 000 dolarů, to jsou 2 miliony, to si myslím, že je tak jako ideální částka, já vím, že jako v GTAčku 100 000 je prd, ale pojďme teda zkusit nějakých 100 000 dolarů, teď to teda potvrdíme, dali jsme ho právě teď na internet, kondice je excelentní, což je pro mě úplně ideální, je tam samozřejmě i adresa, jsme teda v nějaký desert, což je použ, dává to jako docela smysl, no a právě teda teď musíme počkat pár dní na to, než nějaký ten vlastně zájemce nám zavolá a schválně, jestli ho dokážeme prodat anebo ne. Tím pádem pojďme teda zapnout menu a pojďme si tady trošičku pohrát s časem. Tak a pojďme teda nějakým způsobem ten den přeskočit, další den a uvidíme a výborně, už se něco povedlo. Nikdo nám teda vlastně odpověděl, tím pádem právě teď musíme jít do zase vehicle control a dáme accept, tím pádem to jakoby přijmeme. No a schválně teda, jestli nám první náš zájemce tohle auto koupí a jestli nám za to vážně těch 100 000 dolarů dá. Tak mě osobně zajímá,
to bude za teroristu, protože normální člověk by asi takovýhle GTR-ko nechtěl, já nevím, je to přece jenom armádní GTR-ko. Vypadá to, že přijel taxíkem, no jo lidi, to je typický indický terorista, nekecám, to není, to je Aziat, aha, přijal to nebo odmítnul, moment, to je otázka, hele, 100 000, teď budeme teda nějakým způsobem vyjednávat, no a lidi, my to bereme, pojďme to prodat, takhle si s ním podáme ruku, máme teda 100 000 dolarů do naší kapsy, no a já si myslím, že teď Boris teda asi odjede s naším GTRkem, nebo s naším, on už je jeho, no a myslím si, že teda dnešní, jo, on si stáhnul ještě okýnko, to je frajer, no a přátelé, já si teda myslím, že dnešní úlovek se nám povedl, viděli jsme teda 100 000 dolarů, celkem máme teda necelých 400 000, to teda úplně nevím, kde jsme sebrali, my jsme možná ještě něco vydělali bokem. Každopádně přátelé, to bude všechno z dnešního kratšího videa, díky moc za sledování a těším se příště, mějte se krásně a zatím zarec!